Ve středu 30. srpna proběhla na Sokolovské radnici tisková konference, na které představili zástupci Hasičského záchranného sboru okolnosti a stav mimořádné události poblíž elektrárny Tisová. Na pronajatých pozemcích firmy Waste Solutions se v pátek 26. srpna ve večerních hodinách vznítila skládka železničních prašců. Požár, který v regionu nemá v novodobé historii obdoby, zaměstnal po několik dní záchranné složky ze tří krajů. Už při příjezdu bylo jasné, že je intenzita hoření nebývalá pro nás tady na naše poměry. Fronta požáru měla 200 metrů, to znamená před námi stála hradba plamenů, která odhadujeme, který šlehali až do nějakých 30 metrů. To samozřejmě vyvíjelo neskutečnou intenzitu tepla, která nedovolovala v těch prvních hodinách vůbec hasit. Museli jsme jenom bránit okolí a povolat dostatek sil a prostředků, aby jsme byli schopni ten požár vlastně začít hasit. Vyhlášeny byly postupně druhý, třetí a nakonec čtvrtý stupeň požárního poplachu. Jde o stav, kdy se použije vše dostupné, co je k dispozici. Hasit samotný oheň na ploše téměř 12 000 metrů čtverečních nemělo v počátcích smysl. Ochlazovalo se okolí a byla snaha zachránit okolní budovy, provozy a techniku. U takového rozsahu v tom prvopočátku určitě ne. Je to přesně o tom, proč jsme ze začátku museli přejít do obrany a vlastně na ten útok se připravit. Spotřebováno bylo 45 milionů litrů vody, což je množství, které se v kraji použije za celý rok. My jsme měli štěstí v neštěstí v tom smyslu, že ten areál byl bývalé dolové území a byl vyspádován vlastně tak, že voda odtékala do kaliště, které tam bylo roky vlastně po šachtě a po elektrárně Tisové, takže jsme se nemuseli obávat i díky jílovitému podloží, že by nám ta kontaminovaná hasební voda utíkala do životního prostředí. Zástupci města Březová, na jejímž katastru pozemek leží, se ve spolupráci s městem Sokolov aktivně podíleli na pomoci hasičům. Těch bylo postupně nasazeno 425 z celkem 70 jednotek. Ze 200 vozidel techniky operujících na místě pak pracovalo 60 cisteren. Tak já pořád beru, že jsme obec s rozšířenou působností a považuji, že jsme jako matkou těch menších obcí a měst, takže pro nás je to samozřejmost. Úplně stejně jsme postupovali, když v nedávné době hořel les na Podlesí, takže samozřejmě bereme to tak, že pomáháme menším. Já jsem byl s panem starostou v kontaktu, takže jsme to vlastně řešili společně, ale v té první fázi opravdu jsme to zásobování tou stravou, pitím dělali jako město. Pro nás to bylo to nejmenší a bereme to znovu, říkám, jako samozřejmost. Na tiskové konferenci byly také vysvětleny časté dotazy na důvod, proč nezazněly varovné sirény v okolních obcích a městech. Na místě požáru fungovala od soboty mobilní chemická laboratoř Střemošné, která měřila koncentrace nejčastějších nebezpečných látek. Během celého víkendu mi chodili dotazy od občanů, kdy jedním z těch dotazů byl, proč nehoukaly sirény. Na to jsou přesně stanovené podmínky, musí vlastně docházet k vážnému ohrožení života a zdraví, kdy se vlastně počítá například s evakuací občanů a v tomto případě to nebyla ta situace, kdyby se vlastně sirény měly spouštět a o spouštění sirén rozhoduje hasičský záchranný sbor. My jsme občany vyrozumívali prostřednictvím naší aplikace Záchranka, nebo respektive té části v aplikaci Záchranka Sokolovsko. Já jsem hrozně rád, že už je tam dnes přes 7 000 lidí, takže jsme se snažili pravidelně i touto formou informovat občany o průběhu vlastně hasebních prací. A když jsem tedy viděl, že občané mají obavy i z hlediska ovzduší, takže jsem strašně rád, že hasiči nám vlastně zaslali zápis provedeného měření, abychom občany aspoň částečně uklidnili a tento zápis jsme zveřejnili taky na sociálních sítích a na webu. Při zásahu bylo využito kromě běžné techniky také několik unikátních technologií, například mobilní velkokapacitní hašení Ambasador či obrněný buldozer na dálkové ovládání, který dříve odstraňoval trhaviny ve Vrběticích. Během leteckého hašení, kdy byla nabírána voda z jezera Medard, bylo schozeno téměř 200 velkokapacitních vaků s vodou. Pomáhal i vrtulník Black Hawk americké výroby. Zranění, které byly řešeny záchrannou službou, tak byly na místě 4. Tam nejzávažnější poranění bylo v podstatě popálení druhého stupně na zádech.
Určitě za zmínku stojí to, že k tomu popálení nebo opaření došlo vlastním potem. Jo, a pak nějakých dalších 15 hasičů jsme nějakým způsobem v důsledku vlastně toho přehřátí organismu museli na místě chladit a dát třeba dýchat kyslík a podobně. Zásahem byl uchráněn také značný majetek. My jsme vzhledem k intenzitě požáru počítali s tím, že hala, která stojí vlastně ve bezprostřední blízkosti, že tomu požáru podlehne. Nakonec se nám podařilo tu halu uchránit. Uchránili jsme tam nějaké technologické provozovny, nějaké garáže a hned v úvodu zásahu se hochům podařilo ve spolupráci s těmi zaměstnanci vyevakuovat nějaké nakladače a kamion. Příčiny obřího požáru se škodou okolo 45 milionů korun vyšetřují orgány státního požárního dozoru. Příčinu stále prověřujeme tři varianty, to znamená nedbalostní jednání. Další varianta je technická závada na tom stroji, který štěpkoval ty pražce, a nevylučujeme zatím ani úmyslné zapálení. Během požáru schořela štěpkovací linka, dva zakladače a bagr. Hasičům se pak žárem roztavily některé z proudnic. Náklady se dále navýší tím, že bude třeba ekologicky zlikvidovat zbytky neschořelých pražců a kontaminovaný popel. Na místě se ještě ve středu pohybovalo přes 20 hasičů. Na základě této události se chystají kontroly podobných lokalit v kraji. Provedeme analýzu všech brownfieldů, které máme na území Karlovarského kraje. Zanalyzujeme si vlastně, co nám tady ti provozovatelé všechno skladují a dělají, tak aby se nám toto v budoucnosti nestalo, že pointa je v tom, že ty brownfieldy vlastně jsou takový zastrčený, kam nikdo moc nezavítá, a jsou tam firmy, které provádí činnost, o které se moc neví, takže my tomuto chceme jít naproti a spolu s orgány životního prostředí uděláme nějakou koordinovanou kontrolu, tak aby do konce roku jsme měli kraj zmapovaný. Všem hasičům, kteří se zásahu zúčastnili, pak na konci tiskové konference zástupci měst Sokolova a Březové poděkovali za předvedený výkon a jejich velitelům předali pamětní listy a medaile.